Pěkný dobrý den, zdravím volební komisi. Tak. Vždycky jsem se ptal, jestli tu obálku mám zalepit. Zalep Putin slut! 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 A protože toto hnutí nedávno napadlo i papeže, jsem poctěn, že napadlo i mě. A jak vidíte, moje ochranka funguje docela dobře, protože se ke mně nedostala. Tak jsme vám vlastně udělali ještě jedno představení navíc, které jsme nečekali, ale bude to zajímavé. Těchto voleb si slibuji, že budeme volit a doufám, že to tak dopadne našeho současného pana prezidenta Zemana, protože myslím si, že tento s námi myslí nejlíp. A nejlíp se vyzná v té politice a aby to, co si všichni nepřejeme, tak že doufám, že se splní. Byla bych ráda, kdyby prezident byl slušnější člověk i s vyjadřováním. Nelíbí se mi vyjadřování pana prezidenta Zemana. Je to